My ne, jako všichni na vás, ne. My jako všichni, no, takže protože se na vás těšíme s tvrdýma. Čau. My tady má být, my se na vás těšíme s tvrdým i. Protože jenom ty jasný. Protože s někým to nejde se těšit. My? Až dubnu, jo? Co je do píči? No, proč mě nahráváš, furt? Protože. Miluju vás, je. Tak pojď, kočičko. A ti prana. Chce mi nějakou tušku, aby jak něco Lení. Čau, Lení. Ahoj. Nech toho! A dej mi tohle.